Právě se díváme na průběh hlasování o uzavření veškerých obchodů po České republice. Hacker se rozhodl využít situace a udělal webovou stránku s tématem COVID. Ovšem pravděpodobnost těchto informací byla pochybná. Jeho jediný cíl byly peníze z reklam, které na stránku umístil. Konečně zase můžu otevřít obchod, jej! Super, myslela si sírářka, když otvírala svůj obchod. Ale v tu chvíli přišly komplikace. Dobrý den, paní. Koukám, že máte otevřeno, i když nesmíte. Tak pro vás mám dárek, pokud to 10 000 korun za porušení zákona. Cože? Tak nashledanou. Ne. Hacker sice získal trochu peněz z reklam, ale ty mu nepokryly ani nájem za server.